Takže zdůř lidi, moje jméno je Kenny Corny a vítám vás při mapě Emerald Parkour. To Emeraldu jste si určitě všimli. A je to parkour mapa. A no, můžeme si ji třeba zahrát. Tady jsou pravidla. Bla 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 bla, tak super. Bla, užij si mapu, bla, nečítuj a tak dále. Tak jo. Super. Wow. Jo. Jo. No. Aha. Já mám kreativ. To není dobře. Takže já si to přepnám. Tak. Nepadej. No. Tohle nemám rád. Nevím, na kolik to bude dílů, ale včera jsem točil mapu Jumping World, jenomže přesáhlo 15 minut a už jsem to nějak nechtěl přeto stříhat. Proč tam vždycky? Ale to je vždycky. Šup. Jo, pište mi do komentářů, nebo někdo, jestli mě sleduje, jestli mám točit s webkou. Protože, jak znám, Kenny se neodhalí. Ne, Kenny nikdy. Ale Kenny je zamaskovaný, takže já jsem taky. A pište mi, jestli mám točit z webku, nebo jestli mám natočit někdy i nějaký vlog. Ale já vlogy neumím. Jednou kdysi točil bludiště. Bude. A to vypadá nadějně. Ne. Tady. Ne, tady ne. Šup. Já se ztratil. Kruci, já jsem zapomněl, kudy jsem šel. Doufám, že jdu dobře. Jo. Ne. Ale jako tady přes to můžu normálně projít. Chyba ve hře. Jako já to nebudu. Ne, děláš si srandu. Tam není checkpoint. Ale OK. Ne. Tohle ne. Já jsem to přeskákal. Projel jsem bludiště. A vidím, že začíná noc. Takže já si tu dám postel. A ještě počkáme. A až se ráno to. Tak.
se objevíme tady, když umřem. Protože ne, to fakt ne. A proč nemůžu spát? Ještě není noc. Jak to udělat, aby byla noc, tady nejde time set night. Nebo si to proskačem v kreativu a když spadnem, tak se proletíme sem. OK? No, jako třeba takhle. Ne, co teď? Musím jít sem, protože bych stejně propadl. No, proč nechceš? Ty šipky jsou nějaké malé. Šup. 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 Tak abych měl. Šup. Šup. Tak. Láva. A tady taky, dívejte. Šup. Více matralala, tak to projít. Kdybych nebyl lama. Jo, jasné. Kenny to přeskočí. Klasicky. Tady musím zase rozběh, co? Jak to bubla ta lava. No zvuky. Dáme naplno. Tak. Šup. Šup. Ne. Ach jo, už jsem byl tak daleko. Hop. Hop. Jo, já si kouknu, jestli nejsou lagy, doufám, že ne, protože to nechcem. Nechcem lagy. Já mám ty šipky asi nějaké malé. Ne, ale nepadej furt, vole. Já se asi budu muset zvětšit šipky. Kde se to zvětšuje? Tady. Tak. A doufám, že se mi i tohle, že jo? Ne. Zjistíme hned. Že se mi to zmenšilo. Zvětšilo o 1. To je na nic tohle, když se mi to zmenší. Ale tak mi to asi vyhovuje, takhle to je akorát. Sorry, že nemluvím, já se soustředím. Tak a teď bych měl... Jo. Co to je? To mám jako... Co? Jako parkourovat na vodě. Za chvíli umřu, takže... Já půjdu sem. Sleep. No. Po 100 letech. Sleep. Takže tady máme checkpoint, ale jak mám jít spát? Když není noc. Že? Ach jo. Emerald, běž. Já běžím.
Šup. Šup. Ty tohle. Jo, to máme si jumpnout. Přesně takhle, ne. Ne, co teď? Kruci, musím to zničit. OK. Podle mi polštář. To nevá. Ach jo, za chvíli konec prázdnin, co? Jak dlouho vlastně točím? No, tak já myslím, že ještě tohleto přeskákáme a bude konec. Jo, a snipery si necháme na příště, takže loučí se s váma Kenny Kormik a uvidíme se zase někdy příště. Tak jo, mějte se dobře, nebo superově, nebo jak chcete. A co já to říkám? Nevím, zdůř.